Oh no! Co to vidím? Už to není kostičkovaný svět. Už je to pixelový svět. No vlastně Minecraft je taky pixelový svět, ale tam jsou velké pixely. To jsou takovéhle malinké pixely, ale jsme zpátky na Metinu. A jak už tady pod mapou poznáte, nejsme na Atomy, jsme na Metinu 2 Shiro. Je to německý privát a začal jsem ho hrát včera a jakože je fakt hodně dobrý. Je tady spousta aktivních hráčů a je to německý old school ofík, by se dalo říct. No vidíte, jako mám 10 mega, ale to je kvůli tomu, že je dostanu tady za quest, kdy získám toto zvíře, to si ukážeme v příštím díle, kdy budeme zakládat dropera. Tak, teďka tady expím na level 35, abych pak už mohl jít na černé orky a doufám, že mi padne brnění do level 34, ale to asi budu muset se zeptat v chatu, jako, nebo že bychom tady zkusili zničit Metin. Můžeme se na to zkusit podívat, hodíme si automat, a jinak knížky se tady sice dají koupit, ale musíte tady dropovat ušáky i tuto. Tuto tady musíte dropovat taky. Hele, měsíčka, to dobré, to fajn. To fajn nový. Takhle dropování se tak docela slušně vydělává. Tak. Jinak to je až od levu 40, tak no vidíte, Metin jde docela rychle, protože mám Metin od levu 1. Docela rychle, jo. A není to žádný 6-7 bonus, to je prostě nejvíce tady maximálně 5 bonusů a to je prostě přes mramor. Tak, ale přemýšlím, jestli jsem neudělal chybu, jestli jsem si neměl udělat BPčko, protože potom do váterky a do caveu. No. Tak. Tady podíváme, to je naše mana. Loben, to je od 26 na to. Tady krystal energie. Loben, to je to samý. Už máme jeden exorcismus. Steirder. Magie. Stein. Jsem vlastně německy začal učit až ten rok, takže ta výslovnost jakože no, moc ji neznám. Asi si půjdeme udělat FMS, co je na to. Giftsword, že jedá. Holy shit! Toto Durskn Shaden, tak to je průmka, jo. Průmka 60, 5 kritik. Ještě takové kameny. Libovka jedáček. Takže tak. Tady se hodíme tuto. Tak a jdeme se. Já se omlouvám, jestli občas budou takový retardovaný pohyby, protože tady po monitoru lezou mouchy a docela mě to štve. Takže tady jsme dostali ještě 15 pergamenů, čtyřmi od levelu 30. Teďka nepamatuji, jestli to tady furt je, ale z druhého od levelu 70, myslím, že tak je BSko. A nejsem si jistý, jestli to furt takhle je. Takže tak. Ještě vám ukážu tady shopy. Takže tu máte tady normální klasika. Jsme ještě v level 41, je teda nové ty helmy. Jak já nevím, jestli Rybko nebo FMSko. 20. 22. Takhle tady nakoupím takhle víc. Že jo, aspoň 35 plus by mohlo padnout, co na to. 28. Všechno stojí 15 000, proč se nakoupit hodně. Takže já chci tady okecat. Natáčím to hned potom, co jsem natáčel Skyblock. Což jsem natáčel 4.9. v 18:30. No teďka natáčím jako je, teďka je 4.9. 18:35. Skyblock má 27 minut, ale to už jste se na ně možná podívali, jste se na ně určitě nepodívali dokonce, ale to mě už je tak nějak jedno, to je váš problém, zmínil jsem tam, k konci jsem tam něco říkal, myslím, že, nebo nějak tak
prostředku jsem tam říkal takový méně důležitý informace. A když tak, jestli někdo znáte let's playera KVLP, tak s tím jsem natáčel ten Last Word, to projíždění katakomb, tak ta druhá varka, to byla moje postava, klidně se na to zeptejte se, jako jestli to hrál jako se mnou, jestli si mě pamatuje. Hele, že úplně stejný FMSka, se mi dlouho nestalo. Tak, zkusím mi koupit jedno rybko a hned průmka pade. Se FMSko průmka pade, škoda. Tak já zkusím to vysvětšovat, jako vysvětšovat, 3. 37! Lol. Lolec, ale v screenu si budu chtít koupit to, jako vytočit aspoň 40+. Takže blablabla. Ukazuje to tady, jako má to šance. No, má to radši celý bulkovat pergament. Tu průmku, to bych byl jako docela nerad, kdyby mi to křuplo. Sice je to možná škoda pergů, ale když budeme chodit věž, tak se nám to vrátí ve velkém, že 200 pergů stojí, nebo 100 pergů stojí asi 50 mega a za jednu věž máte 100 mega, takže to fajné. 6. No dobře mi. Zatím to furt nic nechce, jo, to je nějaký divný. Tak plus 9. Dobře mi, fakt dobře mi, hej, prostě mi. Kritik. Tifl, to je tifl. Nevím, co to je, ale každopádně si to vezmu a tady hodím ten šverc. Ještě ty obchodnice, co máme Erosy. To tady zlodějky, ty si koupím. Ještě TXP si nekoupím. No, tak jeden per 250 000, už 1 mega. Naše páště si koupím. A pak si koupím, to si koupím. Ortez, to nepotřebuju. A už to fakt napad, to tady, to jsou účesy. To jsou svatbu. Krieger. Máš tady jakože... Jo, tady jsou haloubínský, tady jsou speciální ty. Tak já nevím, co si koupím. Jo, tak pozor, moc se přijává ty bonusy. Je tady nějaké jakože 10 příšery. Sura. Šaman. Olympia. Olympijský, jo. Ten je asi nejjezdčí. To je nádherný. Prostě navara. Úplně. Prostě to bylo náznak světání, jo? Nemyslíte si, že to bylo to, co si myslíte, já vím, a moc dobře, to si myslíte. Že asi zkusím ještě koupit takhle párkrát to Brnkovo 26 a no, tadyhle mám, že jo, teď mač. Takže zkusím ho hodit tadyhle, že to pozor, na to potřebuji mušla.